Filmové projekce začínáme 5.6. Budeme premietať každú stredu, štvrtok, piatok a sobotu. A tie voľné dni, nedeľa, pondelok a útorok, ponúkame ďalším záujemcom. Takže bude tam aj mnoho rôznych iných aktivít, kde to letné kino budú využívať ďalší poriadatelia. Letní kino má převážně funkci kulturně rekreační, tudíž se snažíme vybírat zábavné filmy pro všechny generace. Hitem letošního roku by měl podle mě být nový film Quentina Tarantina, Tenkrát v Hollywoodu, o generaci hippies v 60. letech. Letos jsme investovali do zvuku, protože ta původní reprosoustava už byla opotřebovaná, hlavně díky teda povětrnostním vlivům, takže návštěvníci se můžou těšit na super stereozvuk.